Alzheimerova nemoc narušuje část mozku a způsobuje pokles takzvaných kognitivních funkcí, myšlení, paměti, úsudku. Bývá nejčastější příčinou demence, přitom začíná pozvolna. Nejdříve se u nemocného zhoršuje krátkodobá paměť. My se zabýváme výzkumem poruch prostorové orientace u pacientů s Alzheimerovou chorobou. Vlastně cílem toho výzkumu je zjistit, jestli pomocí těch poruch prostorové orientace dokážeme předpovídat, u koho se vyvine ta Alzheimerova choroba, u koho ne a jak rychle případně. A vlastně zaměřujeme se na několik testů orientace v prostoru, kdy testujeme navigaci pomocí orientačních značek nebo bez pomoci zraku. Badatelé používají metody, které jsou jakousi analogií Morisova vodního bludiště. To je kruhový bazén, ve kterém se potkani učí vyhledat skrytý ostrůvek umístěný těsně pod hladinou. Tak pacient hledá ostrůvek, který je na podlaze tady naší arény a hledá ho pomocí dvou orientačních značek, jednu z nich vidíte třeba tady. A pomocí těch značek vlastně se má zorientovat a rozhodnout se, kde asi leží ten ostrůvek na podlaze. Vlastně spočívá to v tom, že si má vytvořit nějakou mapu, takovou reprezentaci prostoru, která je potom závislá v mozku právě na té části mozku, na vnitřním spánkovém laluku, která je nejvíc postižená u té Alzheimerovy choroby. A v jiné části toho testu, která právě není závislá na té struktuře mozkové, tak má zase hledat cíl, ten ostrůvek na podlaze, pomocí svojí startovní pozice. A my potom na základě porovnání tady těch dvou části té úlohy jsme schopni zjistit, jak moc je právě ta část mozková struktura postižená. Postiženi jsou nejen pacienti s Alzheimerovou chorobou, ale i pacienti s takzvanou mírnou kognitivní poruchou, což je postižení, které této nemoci předchází. Vědci spolupracují s oddělením neurologie v nemocnici Motol a na základě svých vyhodnocení se snaží předpovídat, zdali se u postižených pacientů rozvine Alzheimerova choroba či nikoliv.